Letos se už po desáté vrhli zimní plavci do vod Lužáku, aby podpořili místního otužilce Antonína Krejčiříka, který ukončení s plaveckou sezónou pravidelně pořádá. Rozloučit se s rokem 2018 přijel rekordní počet účastníků. V Lužicích si poslední den v roce zaplavalo 72 plavců. Jsem velmi překvapený, že tolik kamarádů a plavců přijelo. To tu žádný rok ještě nebylo. Je to nádherné prostě, je to skvost. Taková akce se musí podpořit a musí pokračovat dále. Tahle akce by neměla skončit věcí, neměla. Všechno má na starosti obec Lužice, která bude pokračovat. Já v té vodě jsem každý den. Ale já mám kardiostimulátor a já nesmím plavat ani v teplé vodě. Ne tak ve studené a plavu každý den. Přes zákaz doktorů a žiju, to je důležité. Do Lužic se každoročně sjíždí zimní plavci z okolních měst a vesnic, aby tuto už nedílnou součást zdejšího Silvestra oslavili společně s Antonínem Krejčiříkem. Ani letos nechyběli plavci z Brna, Jihlavy nebo například z Břeclavy. Dneska se celkem zúčastnilo 72 plavců, jednak to byli členové těch velkých oddílů, jihlavského oddílu, jehož je členem pan Antonín Krejčiřík, a plaveckého oddílu Fides Brno, ale také přátelé a příznivci z okolí, z Hodonína, z Moravské Nové Vsi, z Josefova, z Dolních Bojanovic, ale také ze Skalice, ze Senice, Bílovice nad Svitavou, Šošůvka, a myslím si, že jsem snad na nikoho nezapomněla, pokud ano, tak se omlouvám, ale byli jsme rádi, že tu všichni byli. Já to hodnotím velmi pozitivně, protože mně se líbí na té akci, že sem přijdou lidé, přijde sem spousta lidí, kteří se pozdraví, popřejou si k novému roku, prohodí nějaké slovo, když spolu nemají čas během třeba roku se sejít, tak tady ten prostor mají. A kromě toho se mohou občerstvit, za což patří velký dík panu Krejčiříkovi a jeho rodině. A myslím si, že nejen to je tahák pro ty lidi, ale i to setkání s těmi přáteli, komunikace, podání rukou a popřání do nového roku. Tak prosím, poples. Přijím tě. Samozřejmě tě. Mezi náma. Vítáme tě. Vítáme tě mezi náma. To dík vlastně to zakládal jako jednotlivec a ta akce už přesáhla jako význam vlastně i té celé Lužice, i celého okresu a jezdíme tady jako ze čtvrtiny republiky na Silvestra velice rádi. A dneska se vám plavalo jak? Dneska to bylo velice fajn, příjemná atmosféra, hodně lidí. Bylo to v pořádku, my jsme to nehrotili jako třeba přes 10 minut, protože zítra jdeme do vody v Bystrci znovu zase. Tak jsme tak jenom tak lehce potrénovali. Ukončení sezóny vzniká v režii Antonína Krejčiříka, kterému pomáhá celá jeho rodina. Spolupořadatelem je už několik let také obec Lužice. Pomáhám panu Krejčiříkovi tím, že zajišťuje technickou stránku této akce, to znamená jak přípravu toho zázemí pro plavce, zajišťuje záchrannou službu, zajišťuje nějaké občerstvení, takže obec se toho účastní technickou a finanční pomocí. Každý rok je to tradiční akce, jsme rádi, dneska se zúčastnilo rekordní počet plavců a i divácké zázemí bylo velice dobré, takže jsme z akci velice spokojeni. Zeptám se, co vy a zimní plavání, zkoušel jste to někdy? Neskoušel jsem zimní plavání, já mám rád saunování, takže se otužuju touto formou, ale zimní plavání jsem neskoušel, ne, nechystám se na to. Jo, teď běžte, kluci, my počkáme.